Optimismus. Je schopnost dívat se pozitivně do budoucnosti a věřit, že věci se budou vyvíjet dobře. Optimisté vědí, že mají sílu převzít kontrolu nad svým životem a že problémy a krize jsou dočasné. Oscar Wilde řekl, nakonec bude všechno v pořádku, pokud to není v pořádku, ještě není konec. Odolní lidé vědí, že i negativní fáze jednou skončí a že po bouři opět vysvitne slunce. Jak se mohu stát optimističtějším? V životě se často zaměřujeme na věci, které se nám nedaří a na chyby, které jsme se dopustili. V důsledku toho často vidíme ty špatné stránky života. Chceš-li být optimističtější, můžeš se zaměřit na pozitivní věci v tvém životě. Zamysli se večer nad třemi věcmi, které ti dnes udělali radost. Můžeš si je také zapisovat a vést si takový malý deníček štěstí. Každý den se můžeš radovat z maličkostí a každý den se děje něco, na co se můžeš těšit. Také si můžeš každý den stanovit malé cíle, měly by být realistické, cíle, kterých můžeš dosáhnout, ale které jsou pro tebe zároveň malou výzvou. Když jich dosáhneš, můžeš být na sebe hrdý a získat pocit úspěchu. Tímto způsobem můžeš trénovat svůj optimismus.